radost má jenom 10 vět. Kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každýho jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky. Rozhodně má širší využití. Haleluja, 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 haleluja. Těch 10 bodů božích věd by klidně mohlo spasit svět, jenže pořád někde něco vázlo. Jak umíme se vymlouvat, já kdybych mohl, tak já bych rád, jenže jsme už dávno zvyklí na zlo. Předně bysme neměli líst do cizích postelí a lhát a rvát se, i když se to nedá. A udávat si sousedy, mít chuť na jejich obědy, tak je to ostuda až běda. Hallelujah.